Nebojte, dám vám na ně pozor. Slituj se nade mnou! Pane Bože, prosím, ne! Sleduju rychle jedoucí auto. Potvrzuju. No tak, Joe, kurva, neříkej, že nejseš doma. Sakra, doufám, že nejseš ožralej. Odevři. Klídek, už jdu, už jdu. Dělal jsi zgrilovačku ve spoďárech? Jo, můžu dál? No jasně, něco ti naleju. Pěkný, že jo? Co se to tady sakra stalo? Kapku jsem to tady vylepšil, co ty na to? Je to... no, jiný. Že jo, zdobil jsem to sám. Tak co se sakra stalo? Na, vem si to. Ti zasraní Irové. Co s nima? Co udělali? Chtěli mě zabít. Cože? A spálili můj barák na popel. Ale kurva. Tak co budeš dělat? Chceš si to jít s nima i hned vyřídit? To sakra chci. Fajn, dej si voraz, napij se, já zavolám pár lidem. A hele, koukni ke mně do skříně, pokud teda nechceš dělat vendetu jen v trenkách. Díky, už jsem se bál, že se nezeptáš. Postel není úplně špatná. Ty vole, kuchyně je taky růžová. Hej, tady Joe. Jo, já vím, ale potřebuju laskavost. Banda Irčanů se dneska pokusila zabít mýho dobrýho kamaráda. Vypálili mu barák. Chci vědět, co je to za hajzli, kde mají základ. No tak tohle Hej, budeš mít kurva větší problémy, jestli mi to hned neřekneš. Mikey Desmond. Jo, to jo. No tím pádem je to jasný. Kde je teď? Jo, znám to tam. Tak jo, díky. Kam jdeme? Do Hill of Tara, irčanský hospody v Kingstonu. Pojď zbytek ti řeknu v autě. No tak polez. Tak jo. Slyšel jsi o Irčanech poslední době něco? Ne, nic. A proč? Irčani si našli novýho šéfa, jmenuje se Mikey Desmond. Pár dalších otrapů se mu ten plat snaží zabrat, tak chce všem ukázat, že to myslí upřímně. Co to má sakra společného se mnou? Brian O'Neill,
Byl to Desmondův bratránek. Sakra, to mě mohlo napadnout. Vsadím se, že teď sedí v té jejich díře a řechtá se jak vosel se zbytkem těch svých skurvených vypatlanců. Tak tam vlítneme a postaráme se o ně. Takový je plán. Nejspíš jich moc nezbylo, takže já bych tam rovnou vlítnul. Překvapit je, až se z toho poseru. Ten plán se mně líbí. Zasranci, spálený můj skurvený barák. Klídek, za chvíli jsme tam. Sleduju rychle jedoucí auto. Rozumím. Pravený, Vito. Tak jdem na ty zmrdy. Nauč se řídit, debile. Co pak se zlepej? Tak. Už jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debile. Tak kurva. Ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Jsem nejlepší. Píchni mi trochu. Dělej ho, už jsme skoro došli náboj. Je z tebe mrtvola, hajzle. Ni sebou. Líp to neumíš? Tak se kurva ukáž. Hej, v tom autě je mnohem víc. Ale nečuje to. Tak jo, budeš řídit. Pitový kretej. Mám tady ozbrojeného bělocha. Jo, ale baráku to. To bude dobrý. Biznis jede, za chvíli budeš mít prachy na novej. No to sakra doufám. Tak jo, pojedem domů. Nebude ti vadit, když se natáhnu na gauč? Můžu pro tebe udělat víc, vem si tyhle klíče. Jsou od Martyho bytu. Snažil jsem se to prodat, ať můžu dát jeho máti nějaký peníze. Než najdu kupce, můžeš tam zatím bydlet. Tak teda dík. Mě neděkuj, kámo. Seš moc starý, abych tě nechal chrápat na gauči. Navíc je fungl novej. Nechce, abys mě ho zasral. Martyho byt je v Oyster Bay. Tak co, už se cítíš líp? Ani ne, to, co jsme tam udělali, nestačí jen spolu. Hej, to, co schozelo, to byly jen věci, vy to... Jenom věci? Hej, to byly moje věci, Joe. Proč si myslíš, že vůbec dělám to, co dělám? Abych si mohl kupovat věci. Hadry, káry, děvky, baráky. A co? Jsem zase na nule. Všechny moje prachy byly v tom zasraném baráku. Slíbil jsem si, že už nikdy nebudu chudej. A nakonec je ze mě zase chudá kostelní krysa. Jako můj fotr. Hele, já tě chápu. Neboj se, něco vymyslíme. Za chvíli se zas postavíš na vlastní nohy. Ty furt musíš všechno vidět optimisticky, co? Hele, vole, tady nejsme na závode. Neřvi na mě, spěchám. Víš ty, vole, že jezdíš jak moje babička? Čeho se tak bojíš? Měj se, kámo. Ten dnešek mě mrzí. Thank you.
sledujeme pachatele nehody. Rozumím. Sakra, škoda, že nemám prachy na hotel. Naskakuje mi z toho husí kůže.